Takže já nerad mluvím takhle jako na video, to neumím, ale každopádně strašně děkuju, že jsem se vlastně mohl účastnit toho závodu. Takže děkuju Boxer Autu a jmenovitě Tomášovi Klímovi za poskytnutí nějaký finanční podpory, bez který by to asi bylo hodně těžký, nebo spíš jsem to původně jakoby úplně odřek. Každopádně u sebe vidím určitý posun, takže jako to je super. Každopádně to auto prostě na to teď jako nemá na to podvozkově. Začalo se nám dít to, vlastně, že se nám asi přetočilo turbo, takže nám tlačilo kolem 1,4 baru. Ale samozřejmě to chodilo to do fuelcutu, takže nám to vypínalo palivo, takže ve chvíli, kdy já jsem potřeboval nejvíc výkonu a stál jsem na tom jak na rejči, tak auto prostě umřelo. Trošku to žere volej, stříká to z bovka, stříká to, teda kouří to z vejfuku, takže přes zimu je plán následující. Určitě tam budeme dávat turbo, takže nejspíš nějaký už větší, nějaký vstřiky a budou tam asi nějaký koně, ale fakt jako úplně nutně potřebujeme udělat podvozek. Takže tak, já každopádně fakt děkuju všem, co mi píšou, že jsem jezdil dobře a takhle, protože fakt to má úplně superový ohlasy a je to fakt fajn pocit. Takže jako fakt všem děkuju, to je asi tak všechno. Tohle to jsem vyklepal na místě, nalakoval sprejem. Jsme zaparkovaný, cesta 3 hodiny a jdeme spát. Tak čau a dík.